jsem znovu. Máme necelých $9 a nějaké gemy, které nevím k čemu jsou, asi jsou k ničemu. Jdem rovnou na to. Klasička 2v2. Vybrat nějaký kejsky. Co si tu vezmeme? Co jsme naposledy dělali? Pink kejčky, že jo, jsme dělali. Teď tam dáme 2. Enforcery tam dáme 2. A třeba warm up 2x. Create callbots. Stačí, abychom na Pink Engine hitli těch 6,5% hned na začátku, mělo by to být super. Protože oni sami o sobě jsou ty skiny v nich docela dost dobrý. Lepší než v tomhle dokonce. Nám se asi nenačte battle. Tak, už jede. Tak pojď jeden spin u nás. To klipne. Yes! Pink Cage, první kejska. Chtěl jsem to dávat crazy mod původně. Ještě, že jsem to nedal. Pojď zlatý půl. Klipni. Fuck. Nevadí, je to furt jako o pár centů. Pojď jeden spin u nás. Ne, u nich ne. Tak to bude vyrovnaná. To bude vyrovnaný battle. Hlavně, ať mi nepadne zlatý. Červený. Správně. Furt vedem. Vedeme o 1 cent. Teď už nevedem. Doufám, že dostaneme na druhém Air Forcerovi, taky dostaneme půl. A potom tady ty jsou... to jsem si ani nekoukl, co v tom je. Pojď jeden spin u nás. OK. Vedou o $2. Pojď jeden spin u nás. OK. 1,52. Furt vedou. Potřeba bychom znovu hitnout samolepku. To nevadí. Myslím si, že jsme vyhráli. Je to tak. Vyhráli jsme. Jsme 10 coinů v profitu na battlu za kolik? Za 4. To se zatím nechám u sebe. Myslím si, že slušný profitíček. Potahala poslední kejska celkem dost. Ty vole. On měl... What? On má menší procenta na tag. A i tak stojí méně než 12% revolver. OK, no tak jo. Myslím si, že slušný battle. Pokud byste chtěli na tuto stránku jít, určitě použijte můj kód. Máte tam nějakých pár bonusů. Stačí napsat kód Michal a máte zadarmo 3 kejsky na začátek a 5% depozit bonus. Jo, nic za to nedáte, máte to zadarmo. Pokud bude dost lidí v afiliatu, není problém dělat nějaký menší giveaway, který budu chtít už dát. A i tak ze začátku nějaký levnější skiny do eura, ale budou tady. Tak jo, jdem na další battle league. Dneska to vedeme velice dobře. 2v2. Máme askending. Teďka bychom měli jít trochu nižší risk, protože máme už jenom $4, takže doděláme tady. Ukaž se v tomhle. To vypadá dobře. Máme $2. $2 a ještě něco přidáme. To máme v polovině balancu. Jak tak. Další krásný battle. Docela rozbeden. Uvidíme, jak se podaří. Tak pojď, range spin na začátek třeba. OK. Vedeme. Range spin k nám. Tak jo, dobrý, ale... Fialová rarita, v pohodě, nestěžuju si. Range spin u nás. OK, další, fialový. Zatím jako drtíme. Teď v Pink Engine je důležitý hitnout range spin. Když ho hitneme, tak jsme celkem ve vatě. Nice, ty vole, pěkně u mě. Tahám náš tým.
Pokud nehitnou Enforcera, hitnout můžou a hlavně nesmí půlnout to poslední bedno range spin, jinak jsme v řiti. Ale tady taky vypadá, že je hodně málo procentní, takže bychom měli být v klidu. Nejsme v klidu. Určitě nejsme v klidu. Jo, jsme v klidu. Já jsem rád, že si vyplýtvali tiket na tady to. Ještě dostanu ten horší půl. OK. Vyjdeme o pár dolarů, o 2. Hlavně ať nehitnou range spin. A jsme v pohodě. OK, další krásný battle, další profit. 5 dolarů ze 2. 36. Už tu máme, myslím, krásný profitík, 15 dolarů. No, 15. No, to ne, 6 dolarů profit. Asi dáme ten stejný, co by na to. Create same, call bots. Tím krásný profit. Tak se mi to líbí. Tak pojďte inspire na první. Ty vole. Ne. No, škoda, že jsem se to vyplýtval zrovna tu špatnou bednu. Doufám, že nám padne aspoň ta P200 padina. OK. Padl nám jako druhý nejlepší. Ty ježiš. Pardon? Nevšiml jsem si, že jsem měl play. Mike. Jsme zpátky. Uvidíme, co nám padne. Poslední bet tohohle videa. Dneska je to super profit. Nemůžu si stěžovat. 15 dolarů. Díky za watch. Nezapomeňte použít můj promokód Michal s 5% depozit bonusem a 3 zdarma kýskama. Zdarec a uvidíme se u dalšího videa.